O tisíce korun měsíčně si ode dneška přilepší čeští politici. Jejich platy vzrostly o 6%. Vláda Petra Fialy se ale dušuje, že platy ústavních činitelů zmrazí na úroveň loňského roku. Už teď je ale jasné, že do té doby budou politici pobírat i o 15 tisíc víc. Na rozdíl třeba od policistů či vojáků, těm vláda přidala 700 korun. Zmrazujeme platy i sami sobě. Prostě tady musí být solidarita i z naší strany. Tak to vláda deklarovala, že i na politiky dojde a platy se jim zvyšovat nebudou. Jenže k tomu je potřeba schválit zákon. Ten původní senátoři zamítli a tak mají politici dnešním dnem automaticky tisíce korun měsíčně navíc. Je to absolutně skandální. Kvůli nové vládě se budou navyšovat ode dneška platy politiků, protože vláda odmítla návrh SPD na zamražení platů politiků na celé volební období. A zmrazení platů, jak o něm vláda mluvila ve středu, nebude prý úplně jednoduché a rychlé. Zmrazení těch platů může k němu dojít až od 1.7., či zákony se schvalují od 1. ledna nebo od 1.7. vlastně účinnosti, tak vlastně skokově se to navýší a pak se na půl roku zmrazí ten navýšený plat, to je úplně směšné. Ministr financí Zbyněk Stanjura s bývalou šéfkou státní kasy nesouhlasí. Proto návrh vláda pošle do poslanecké sněmovny ve stavu legislativní nouze, aby zákon mohl být účinný již od února. Paní Schillerová vykládá nesmysly. Pokud se zákon stihne opravdu schválit do února, i tak pravděpodobně bude lednová výplata pro politiky zajímavá. Premiér Petr Fiala by si měl polepšit o necelých 15 tisíc korun, stejně tak i předsedové obou parlamentních komor. Řadovým poslancům přistane na účtech o 5,5 tisíce korun více, celkem tedy 96 300 korun. Situace 1.1.2022 je jasná, ústavní činitelé mají těch svých 6% navíc, kdežto prostě řada, většina těch kategorií státních zaměstnanců přidáno nedostala nic. Sami měli řeči na Babiše a takový ty keci a tohleto, jo. A pak sami dělají úplně opačné věci. No. Tomu není co dodat. To opravdu... Ne, tomu já se snad ani nebudu vyjadřovat. Jak říkám, pracuji ve zdravotnictví v první linii a ani inflace nám to nepokryje. Politici by si tedy měli minimálně v lednu polepšit o tisíce korun. Policistům, vojákům nebo pracovníkům v sociálních službách vláda přidala 700 korun. A třeba učitelům 2%. Josef Mádle, CNN Prima News.